Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa, moje jméno je Kaktus. Ještě před začátkem videa bych chtěl poděkovat vlastně Detrixovi. A v dnešním videu, ano, koupil jsem si Facility Directora, já tomu nemůžu uvěřit, ale ano, mám odemčený za 3400 robuxů. Vlastně v dnešní videu si uděláme, jestli se to vůbec vyplatí. Já teda doufám, že jo. A že to nebylo zbytečný. Každopádně já to dělám pro content a taky proto, že mě ta hra vlastně baví hodně. Takže každopádně si ukážeme, jak to vlastně vypadá a co všechno mám. Takže první věc, mám takovýhle hustý brnění. Okay. Já už jsem hrál, takže já mám jako víc ranků, takže tak. Okay. Level 6 kartu, tohle je jako největší karta, kterou můžete mít. Potom takovou Gold F2000, to je prostě rychlá zbraň, já jsem ji zkoušel, dává velký damage, takže se to hodně hodí. To je hodně dobrý na snajpení, myslím, že vás to dá na první hit. Tady to je vlastně stejná zbraň jako od Masterminda od stejného vývojáře, který vyrobil Squid Game Roleplay. Okay. Kdybyste chtěli, tak si to také můžu zahrát. Zelenou fléru, to prostě zavolám security, že jsou tam nepřátelé, ať mi pomůžou. Potom je tu meč. A potom je tu vlastně pouta, který ale nevím čemu jsou. Jako vím čemu jsou, ale ještě jsem na to nepřišel. Pro mě nejlepší věc je tady ten Facility tablet, kde vlastně vidíte ten alert level, data center a power center. Potom logy. Potom můžu tady něco napsat, jako třeba no, třeba takhle. Já nevím, asi to nějak nefunguje teďka, ale normálně to vyjede tady a vlastně se to ukáže všem. Tady můžu chainnout alert level, takže pokud bych chtěl třeba kód 2, což je green, tak se to tady hezky ukáže a bude tady kód 2, takže kód green a vlastně je to vlastně ten alert toho levelu, takže podle toho, jestli jako útočí na tu facility, že prostě je to skoro to. Jo, tady to vidíme. Core status, to je vlastně taková hlavní věc, která když vybuchne, tak vás automaticky zabije, pokud prostě nejste v bunkru. Já jsem to teda ještě nezažil. Tady vidíme, kolik to má, tak se to dává dolů, což je dobrý. Potom je tady baterka, to je prostě normální. A potom launch key card, to je, aby jsme odpálili atomovku. Což týče zbraní, to jsou ty normální. Potom jsou tady na konci energetické, ale jsou i jiné energetické. To nejsou jenom všechny energetické. Pokud jste se mohli všimnout, tak to rozhodně nejsou všechny energetické. Rozhodně na tom shortu, kde jsem dělal ten edit toho Facility Directora, tak jste si rozhodně mohli všimnout, že to není všechno. Tady máme prostě takovou velkou místnost, kde se můžeme radit, případně dělat smlouvy s raiderama, neútočí. A tady to je. Tady to jsou teda ještě nižší ranku, tam můžu jít, protože to je level 5 access, já mám level 6. Tohle to jsou zbraně nižší ranku, jo. Když si tady vezmu, to je prostě elektrická zbraň, která dává taky hodně velký damage. A potom jsou tady naše waypoints, to je pouze pro level 6 access. Tady je jedna speciální, tady jsou ty energetické. Já si jednu vezmu, to je ona. Je to ona? Ano, to je ona.
Je to jako hodně dobrý, tady už vidíte ty čáry. Je to jakoby hodně OP zbraň, by jsem tak rád řekl. A není to vůbec špatný. Za mě zatím se to vyplatí. Každopádně teďka jdeme k autům. Vlastně můžeme využít všechny auta. A tady potřebujeme další Game Pass. Vlastně tady od tohle auta, což je limuzína, sedan, potom ještě tady ten obrněný truck, potom je už tady naše obrněný truck, to je vlastně takový úplně obrovský, a potom je tady Director sedan. A je to strašně moc OP. Hlavně tady tohle má strašně moc AP. Každopádně, vlastně já jsem vám moc tu facility neukázal o těch 2 videích, takže se můžeme jít vlastně podívat. Vlastně já jsem za to, jako hrál jsem za toho direktora, ale prostě nehrál jsem za ní tolik, protože jsem byl na horách a prostě jsem nemohl hrát, prostě jsem jenom, jestli to dá říct, prostě jsem si chilloval, nic jsem nehrál, jenom jsem prostě editoval pár shortů a až zase něco dělám trošku. Takže tak, to je určitě Raiders, teda Spy. Jo, a málem jsem zapomněl si poděkovat mému editorovi Detrixovi. Ano, kdyby on mi nepomáhal, tak asi jako skončím s YouTubem. On je fakt jako, on je moje velká ruka, já jsem se o něj naštěstí naučil už editovat. Tak můžete poznat na těch shortech. Za jeden den jsme dali na tom shortu toho 6-7 Los Mobilise skoro 1000 zhlédnutí, což je extrémně hodně. Už mi to tam psalo více než obvykle, takže jsem fakt rád. Můžete se těšit rozhodně na video z Blade Ballu. To jsem se rozhodl, že taky natočím. Ano, rozhodl jsem se, že to natočím, protože Blade Ball mě upřímně jako baví. Natočím video ze Super League Soccer, na to se taky můžete rozhodně těšit. Jako můžete si těšit na všechno. Budu taky hrozně moc rád za like a odběr, protože mi to neskutečně podpoří. Hlavně u tohohle z toho videa by jsem byl strašně moc rád za like a odběr, protože lidi 3400 Robuxů není levný Game Pass. To je přes 1000 korun, to je extrémně, ale fakt extrémně moc. Roblox to trošku přehání, mám pocit, ale jako je to fakt extrémně moc a byl bych jsem fakt rád, kdybyste mě podpořili, ať z toho videa taky něco mám, takže tak. A vlastně tady je ten core, ano, tady je ten core, který může vybuchnout, pokud bude na milion, na milionu. Tady jsou pumpy, vlastně ty dělají to, aby tam je takový systém, že aby to rychleji ubývalo, pokud chcete vypnout celý systém. Pokud samozřejmě hrajete tady tu hru, tak mi určitě můžete napsat niky do komentářů, můžete mi dát follow na profil. A abych nezapomněl na mého nového followera, což je Vašek B9. Ano, já mu strašně moc děkuji za to, že mi dal follow na profil. Už jsem si to všiml od toho shortu, ať si joinete do grupky, to se samozřejmě taky můžete joinout. Už je nás tam přes 80. Já jsem tam určitě Comment of Developers, takže určitě mě tam můžete najít a můžete si mě přidat do friendu. To Vaška už mám, poslal mi friend request, takže je to hrozně moc dobrý být hodný, protože jinak vás fakt jako, já jsem dostal ban za to, že jsem se bránil, za to, že jsem se vlastně bránil tak, že on si začal, takže vlastně tady musíte, jako ten Roblox je fakt na to přísnej. Ten Roblox je na to hrozně moc přísnej a vlastně to je šílený úplně.
Ne, jestli to ten týpek zapne, tak já si to bude za chvíli. Takže určitě jako můžete nastat do komentářů, jestli se to podle vás vyplatilo. Já doufám, že tam napíšete, že jo, jinak budu docela zklamaný, nebudu lhát. Jako bylo hrozně moc zklamaný, jako je to vlastně hrozně moc robuxů. Fakt jako hrozně moc. A mohla byste mě podpořit, prosím. A rozhodně se můžete těšit na další video. Tohle to ještě nebude konec. Bude konec za chvíličku. Takže jako nemusíte být smutní, ale prostě my to ještě musíme zeditovat s editorem, s Detrixem. Takže tak, no. A můžete si rozhodně těšit na další video ze Super League Soccer, který vyjde asi zítra, jsem se rozhodl. Tak jen to tady napíšu. Každopádně já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Za mě teda na konci se ten Game Pass podle mě vyplatí. Je to vlastně OP, má to OP zbraně. A i ten tablet to nemá ani jako druhý nejdražší Game Pass. Takže je to pohoda. A doufám, že se vám tohleto video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Čau.